Vítám vás u nového videa a jak už jste asi z úvodních záběrů poznali, tak dnes vám ukážeme, jak jsme udělali základní rozvody elektřiny do naší dodávky. Jo, zapojíš to. Veškerou elektroinstalaci v dodávce jsme si rozdělili do několika menších etap. První etapa, kterou uvidíte v tomto videu, se týká pouze rozvodu vodičů. Druhá etapa týkající se elektřiny je instalace solárních panelů na střechu. O tom ještě vydáme samostatné video. A třetí etapa a třetí video o elektřině bude veškeré propojení a zapojení elektrického systému. Takže baterie, jističe, měnič napětí, regulátor solárních panelů a potom zapojení spotřebičů do systému. Takže tohle video se týká pouze rozvodu vodičů v dodávce, ale jestli vás zajímá víc, tak si určitě dejte odběr, ať nepřijdete o další videa. Právě se pouštíme do rozvodu elektřiny. Rozvádíme tady kabely pro napětí 12 a 230 V. Pro napětí 230 V používáme kabel CISI, který má 3 vodiče o průměru 2,5 mm. A potom pro 12 V systém používáme kabely v průřezech od 1,5 po 4 mm. Kabely se snažíme vést konstrukcí dodávky ve sloupkách a ještě budeme dávat do chráničky na kabely, aby se nepoškodily třeba při vibracích. A do podlahy, jak už jste možná viděli v předchozích videích, jsme zabudovali elektrikářskou lištu, kudy vedeme kabely z jedné strany dodávky na druhou, protože tady na této straně bude všechen elektrický systém, bude tady měnič napětí, bude tady regulátor ze solárních panelů, budou tady všechny jističe, odsud potřebujeme tu elektřinu rozvést a tou podlahou to bylo nejkratší, takže jsme tady udělali takový průchod pro kabely. Asi nejtěžší část celého elektrického systému bylo vše vymyslet a naplánovat. Je potřeba vědět, jaké budete mít spotřebiče, vymyslet čím a jak dlouho je budete napájet. No a od toho se potom odvíjí návrh celého systému elektroniky. My budeme mít na dodávce 4 solární panely o celkovém výkonu 680 W-peaků a litiovou baterii o kapacitě 230 Ah. Je opravdu hodně důležitý vodiče správně nadimenzovat a zvolit dostatečně velký průřez, který zvládne proud, který jim poteče. Proto vodiče musí být nadimenzovány na větší proud, než je maximální proud, který na něm v praxi bude. A hlavně musí být schopen ustát větší proud, než je jištění daného obvodu, aby se případně spálila pojistka a ne kabel. To by pak mohlo být hodně nebezpečné. Postup v rozvodech vodičů jsme zvolili následující. Nejprve jsme si spočítali, jaké průřezy a jak dlouhé vodiče potřebujeme a v dodávce jsme si zhruba vyměřili a označili na stěny místa, kam vodiče potřebujeme umístit. A potom už jen zbývalo vodiče protáhnout konstrukcí dodávky. Konce kabelu jsme potom označili štítky, kde jsme si napsali, kam se mají zapojit. Jinak bychom se v té spleti nebyli schopni vůbec vyznat. To bude těsno. Do té lišty se toho ještě vejde hodně. Už se tlačí. Yes. Je tady. Jo, už ho vidím. To už se nám nevešel do chráničky do podlahy. To musíme natáhnout vrchem. Paralelně zapojuju ventilátory. Tak nejdřív se spíknu. Tak
to by bylo k tomuto videu vše. Děkujeme moc, že jste se dívali a pokud máte nějaké tipy, triky nebo připomínky, budeme moc rádi za vaši zpětnou vazbu. A nezapomeňte nám dát odběr a like a těšíme se na vás u dalšího videa. Tohle asi nebudem dávat do videa. Ne? Tak ne. A proč? Už jsi někdy viděla. Tahat kabely si kovkou. Tak hlavně, že se vytáhne. To zastříhneme ten konec.